Nevím, jak mě to napadlo, točit v takovém vedru, ale když už jsem začal. Normálně telefon mi ukazuje, že je 37 stupňů. No ale dneska tady nejsem od toho, abych se s váma povídal o počasí, takže přejdu rovnou k věci. Za nějaký 4 hodiny mám domluvený střihání, no spíš jako tady takový výbrus, zábrus, úbrus po stranách. A pokud to jdete můj Instagram, tak věřím, že jste zaznamenali, že moje vlasy jsou dost často terčem různých vtipků. Nebo teda spíš, vy jste terčem mých vtipků s mýma vlasama. Začalo to někdy asi 2 měsíce zpátky, kdy jsem si dával fotku, že jdu od kadeřníka a jedním stisknutým tlačítka jsem si udělal plešatou hlavu. Nahrál jsem to tam jako blbej vtípek, věděl jsem, že každý pochopí, že to je vtípek a že to je kravina. No ale to se k mýmu udivení nestalo. Strašně lidi tomu uvěřilo. Dokonce mi psali jako kamarádi, zběsilí rodiče, co se to stalo, proč jsem se voholil. A mě tak jako vlastně to začalo docela bavit. No a tak jsem to pak udělal znovu. Tentokrát ale jsem to udělal s blondětýma vlasama a s trošku větším porostem. A řekl jsem si, tak už to udělám po druhý, tak to už samozřejmě nikdo nemůže uvěřit. No a zase tomu strašně lidi uvěřilo. No a tak jsem tady zas. Dneska je 26. června 2019 a já se jdu zase ostříhat. No a tak mě napadlo, že bych mohl dát na stories něco ve smyslu, že vím, že jsem si to dělal v minulosti srandu, ale teď už vážně, že to jdu schodit, protože na léto to je příjemnější. No a zkusím to tam dát. A i přesto, že to je po třetí, co si dělám srandu, tak by mě zajímalo, kolik lidí tomu uvěří. A vlastně si to tak chci tady tím videem tak trochu zdokumentovat, jako takovej, vlastně tomu můžeme říct, sociální experiment, i když to je na tom YouTube takový trošku sprostý slovo, co? A takový sociální experiment vlastně, kolik lidí tomu uvěří a vlastně si z toho udělat takhle srandu trošku. Za 10 minut tam mám bejt. A ještě o tom musím hlavně povědět Danovi, což je kadeřník, který mě střihá, co vůbec na to řekne, co si bude myslet o mým neškodným vtípku. Tak jo, tak teď budeš plešatej? Ne, teď budu normální. Jo. Teď dělám jakože, takže jdu na to. Tohle dám jako první. Víš, co by bylo vtipný, teď ti tady říkám, jako, že jsem udělal vtip, tak prostě jako prank na lidi. A ty by si řekl, a co bych udělal prank já na něj, a vezmeš stroj, jako volíš doopravdy. Dlouho jsem neudělal něco opravdu fresh. Už jsem jednou udělal, že jsem plešatej, pak jsem udělal, že jsem blondětej, tak bychom mohli udělat jako půl a půl, že bychom udělal půl hlavy blondětej a půl hlavy plešatej. Vezmu si svůj difuzér a udělám takovou foukačku. Tak ještě vyfoukat tady se na plešku. Aha. To tam dáš, že vyběrej svůj pokusy. Je takový pudřík na zadeček. Jo, to je baby powder. Yes, yes. A počkej, pro tebe. For you mám one special, just a second. A to sedí, já takhle vypadám přesně. So I use zásip and mix together with my gorilla, yeah, for you. Počkej, to je fakt zásip. Yes, of course. No a jakoby nepřekrývat tu hlavu, víš? Protože ono to potom jako nevezme. Takhle? Jo. Jo, dostatečně zoufalý výraz, že proč jsem to sakra udělal, ale vlastně neudělal. Tak, fotky mám přichystaný a teď půjdu dát na Instagram tu první, kde oznámím, že se chystám udělat nějakou kulišárnu. Dám tam třeba tuhle a teď musím vymyslet, co k tomu napíšu. A podle mě bude nejlepší něco jako nekonkrétního, jako ve smyslu dobrá, teď už vážně, jdu do toho. To si myslím, že je jako dost nekonkrétní na to, aby si pod tím každý představil něco. Označím tam ještě Dana. Dám ho sem takhle dolů. Dobrý, ještě nějaký filtřík, co tam hodit. Třeba tady oslon. A
Poustuju. Když jsem si tu plešku dělal v té aplikaci poprvé, tak to fakt stačilo jednou kliknout a bylo to hned super. No a teď, když jsem to vyzkoušel, já vám to ukážu, jo. Říkám Hitman, tak mi to udělá strašně maličkou hlavu a teď to nefunguje. Já říkám, proč, když už jsem si to naplánoval, že teď už to jako fakt myslím vážně jako vtip, tak to najednou vypadá blbě. Takže normálně já teď budu muset rychle domů vzít počítač a tam to udělat ve Photoshopu, aby to bylo jako uvěřitelný, protože teď opravdu potřebuji, aby to bylo uvěřitelný. Předtím jsem to nepotřeboval, vyšlo to super. Teď to potřebuju a nevypadá to dobře. Nebo prostě si můžu udělat dlouhý, no ale... Tady s tím se nespokojíme, jedu domů, tam to upravím. Tak jo, mám co dělat, protože je 19.49 a tu fotku jsem fotil za světla, to znamená, že ji musím ještě postnout za světla, aby to bylo uvěřitelný. A už to mám ve Photoshopu, takže udělal jsem si masku a teď jenom tady vlastně zakreslím ty místa, které chci vyplešatit. Potřebuju hlavně jako tu hlavu nějak jako zvětšit. No a teď to zkusím tady jakoby jenom posunout trošku jako víc nahoru. Jestli to půjde takhle, dejme tomu. Dobře, tak budeme pracovat s tím, že má být takhle. A jdu to teda nějak jako tady zahladit pořádně, ať to nějak vypadá. Kolik je? 19.53. Sakra, v kolik se stmívá? Celá pozdě, ne? Takhle v létě. Ještě mám nějaký čas, tak jo. Dobrý, já už bych se v tom nešťoural. Opravdu je to na Instagram, ten to ještě celý zkomprimuje různě, takže exportuju 20.03, dobrý čas, jdem to nahrát. Tak, mám to připravený, myslím si, že to vypadá super, i když si představím, že to Instagram nekomprimuje, jakože to komprimuje, takže jako s tou kompresí Instagramovou to podle mě nemůže nikdo přijít. Takže, tento rychle pousnout, už takhle je pozdě. Že by to chtělo nějakou otázku, ať mi lidi píšou svoje názory, protože aspoň tak zjistím, jestli tomu uvěřili nebo ne. Takže třeba něco ve smyslu, tak co na to říkáte? Já si myslím, že můžeme postovat. Tak jdeme na to. Tak jsem fakt zvědavý, co lidi napíšou. Jako já vím, že si říká, že opakovaný vtip není vtipem, ale když jako lidi uvěřili dvě stories po sobě, tak jestli tomu teď neuvěří, tak už nevím. Už tady chodí jako prvotní reakce, ale já se nebudu číst. Pracujeme s tím, že Instagram Stories vydrží 24 hodin. Takže za nějakých, dejme tomu 20 hodin, někdy zítra odpoledne, nebo možná v průběhu dne, se na ty reakce podívám a uvidíme, jak to lidi vzali celý. Zatím se mějte. Tak jo, je 17.35, druhý den, a ukazuje mi to, že to story jsem nahrál přesně před 21 hodinama, což si myslím, že dostatečně stačí na to, abych se už podíval ty reakce. Vůbec nic jsem nečet, radši, abych byl překvapený. A jo, ještě moment, na něco jsem zapomněl. Kafičko, na zdraví. Tak, můžeme se do toho pustit. Já v téhle fázi vlastně ani nevím, jestli mi jako většina lidí uvěřila, nebo jestli poznali, že to je fake. Ale tady to vypadá, že jsme u první reakce, tak se na to jde mrknout. Fake jak prase. Dobrá, takže podle první reakce to vypadá, že mi to úplně nevyšlo. Dobře, jdeme dál. Jako fakt sluší? Jako jestli lidem bude opravdu připadat, že mi to sluší. Tak se asi pak nechám potom postřelat dohole doopravdy. Zatím vlastně převažují reakce, že to je dobrý. Jako přijde. Ty fole, tak to je krutý. No, další. Normálně vám se to fakt asi líbí. Dobře, tady se to někomu nelíbí. To je strašný, aha, dalšímu se to nelíbí. Proč jsi ohlel vlasy, dalšímu se to nelíbí. Peťo, ne, a už to začíná. Už to začíná. Dobře, takže tahle reakce zatím vede. Vypadáš jak žalud. Johnny Machet, koukám, že mi na to něco napsal. Jestli si to dal, cením, mě to čeká v srpnu. Tak a teď jsem prozradil, že Johnny půjde do hola. Nevím, jestli jsem měl, každopádně palec nahoru v tomhle počasí. No, tady je někdo rozumný, ale jako já si myslím, že opravdu já třeba závidím lidem, kteří mají jako fakt plešatou hlavu v létě.
protože vlastně obecně jako nemusíte si mate, nemusíte řešit jako nějaký fénování, tyhle ty věci, to je fantastický. A v létě kor, a ty jsi kdo? Já jsem prosím pěkně Petr Žalud. Strašný, bez urážky. Je tak jako mimochodem, když napíšete urážku a za ní napíšete bez urážky, tak to neznamená, že jste nenapsali urážku. Teď vypadáš tak o 10 let starší. Když pokud jsi myslel, že mi je třeba 18, tak máš pravdu. A tady dokonce o 70 let starší a oholenější. Jako jestli takhle budu vypadat za 70 let, tak si můžu pískat. Myslím, že bychom to mohli uzavřít poslední reakcí, která přišla před pár minutama, nebo jedna z posledních, kde se píše blázen. Děkuji, a to je od blázna vše. Kdybych to měl tak nějak shrnout, tak si myslím, že takových 95% lidí tomu uvěřilo, zbylých 5% poznalo, že to je Photoshop. No a z těch 95%, který tomu uvěřilo, měli většina lidí tu reakci, kterou jsem si myslel, že budou mít, ale doufal jsem, že nebudou. Což byla taková ta reakce ve stylu fuj, to je hnus, dublít, proč to pro vás udělal, s tím, že samozřejmě k tomu nezapomněli jako dodat, že to myslí bez urážky, ať si to neberu špatně a že to je jenom názor. Teď si třeba představte, že bych se voholil doopravdy, že bych se voholil, že by to bylo mé rozhodnutí, ať už by to bylo z jakýhokoliv důvodu, což by bylo jedno, protože by to bylo moje rozhodnutí, moje volba, ale prostě bych se nechal voholit, dal bych to na ten Instagram a teď bych tam měl všechny tyhle ty jako zprávy. 95% zprávy byla v tomhle duchu. Já nevím, jestli se to dá nějak jakože zobecnit a aplikovat na to, jako jak ty lidi obecně reagují na internetu, ale myslím si, že do nějaký míry jo, že když se podíváte prostě na YouTube, do komentářů pod jakýkoliv video nebo do různých příspěvků, ve fórech, na Facebooku, kdekoliv, tak jako lidi prostě na tom internetu takovýhle jsou. Myslím si, že přece jenom nějaký menší sociální experiment tady proběh. No a já si myslím, že tímhletím vlastně moje vtípky s vlasama končí, protože už to je po třetí, dokonce jsem teď natočil video, takže teď už mi po čtvrtý nikdo neuvěří. Mějte se krásně, buďte na sebe hodný, říkejte si hezký věci, protože říct někomu něco hezkýho je jednoduchý. Je to fakt jednoduchý, zkuste to, věřte mi. A to nemyslím jenom na internetu, ale i v reálu, v obojí. A my se uvidíme zase u nějakých dalších videí. Tak si mějte krásně, zase někdy. Čau.